V rámci šestého dílu se zaměříme na pohyb vozidel u obchodních center. Velká parkoviště skýtají z řadu problémů. Řidiči si často neuvědomují, že zde je pravidlo pravé ruky. Znamená, při příjezdu je upozorněna značka zónová minimálně o snížení rychlosti, bývá zde rychlost 20-30 km hodině a na křižovatkách je potřeba uvědomit si, že zde není značka hlavní a vedlejší silnice, ale je zde přednost zprava. A to často lidi neuvědomují a dochází ke kolizním situacím a někdy až k nehodám. Další problém bývá, že obchodních center jsou místa nejblíže vchodům vyhrazená pro postižené, takže místa pro invalidy jsou zneužívána. Máme zde buď vozidla bez označení, či vozidla, kde řidič není postižen a nemá sebou osobu, na které je průkaz postiženého vydán a toto místo zneužijou, aby ušetřili pár kroků do obchodního centra. Oni říkají, že prej to je tady obchoďáků, takže v tom jako vy nemáte co, nebo policie nemá co jako dělat. Že to je to, že to je obchoďáků a takže ať si tady stojí, kdo chce. No, říkali, jo? No to říkají tady, jako když se ohradíte, že tady stojí, on tam přijede, dá tam ceduly, jo, a hotovo. Dalším nešvarem je, že řidiči při plných parkovištích parkují vozidla v místě, kde to není vhodné. Znamená, tvoří překážku například, nebo stojí u ostrůvků, tam, kde nechávají průjezdnost. Vedle bezpečnosti provozu samozřejmě apelujeme na bezpečnost jejich majetku. Znamená, vozidla by měly zamykat, zajišťovat si proti pohybu, zajišťovat okýnka, nenechávat vozidle cenosti a vlastně, když nakládají do vozidla nákupy, tak stále mít přehled o tom třeba, že nenechávat kabelku v košíku a přece jenom je potřeba hlídat si, kdo se kolem nich pohybuje.